Čínka připravená, Marky nebyla ze Spartaku, je to 95 kg. Jdeme na to.
to už nevyšlo se na hřiště. Přimáme na činku 130 kg pro Tomáše Vazuka z Spartaku třetí roku. Nálezí připravení Němeny, Zbrojnosti a tady už se začíná na hodinu. Up! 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 Up!
Thank you.
umožňuje 210 kg pro rozdělání na závěrečný skupinu kategorie juniorů. 210 kg nejdražší zmáhy do toho, že se to vypracuje. A ještě vypracuje. Příklad připravená pro rozdělání na závěrečný skupinu. Podpořte nám nejvyšší výkon juniorů.